když se zanedbá bruslení na začátku, tak se strašně špatně dohání potom. Tak popravdě za těch 10 let asi to, že se nám vracejí vlastně ty kluci zpátky. Jo, že máme tady vlastně letos kluka, který je na všech 10 ročníkách a to, že prostě chtějí přijet znova a znova, tak to nás vlastně nejvíc těší na tom. Tak nějak odšlo něco, protože ty golmany není možné kopírovat, každý jsme nějaký unikát a já tu mám těch 5 dní na ty golmany, jo, takže my je nemůžeme nijak předělávat, ale snažíme se jim vlastně pomoct, poradit, poupravit případně a nabídnout nějaký to spektrum té golmanařiny, podělit se nějakýma vlastně zkušenostma s nimi za tu kariéru. Tak prakticky hlavně na bruslení, protože bruslení je základ a hlavně v tomto malém věku. Zvlášť u těch malých brankařů je de facto úplně jedno, jakým způsobem oni chytají, ale je třeba, aby měli dobře bruslit, protože když se zanedbá bruslení na začátku, tak se strašně špatně doháníš potom. Tak prakticky ne, že to řeší, ale problém bývá výzbroj. Prostě ty rodiče, jak se v tom tolik nevyznají, tak bývá problém s výzbrojí, ať jsou to nekvalitní lapačky, nebo jsou to moc velký betony, jsou to moc velký hokejky. Takže samozřejmě s tímhle jsou problémy. Ale je pravda, že za ty roky, co k nám jezdí, tak je vidět, že se v těch klubech i po republice dělá velký pokrok. A když to vemu před těma 10 lety, když ty děti přijeli a minimálně půlku z nich jsme museli přeoblíkat a poupravovat a půjčovat jim menší hokejky třeba, tak neřešíme to tolik už teď, jo. Ale prostě ty malé děti hlavně potřebují být oblečení tak, aby ne zabrali hodně místa, ale aby měli volný pohyb, aby se dobře mohli hýbat.